Takže děti, a já se vás zeptám, co jste se dneska učili v sobotní školce? Co jste se učili v sobotní školce dneska? No a Adelko, řekni nám. Domečky. A v jiné sobotní školce? Já vám povyprávím, co jsme se my dospělí učili v sobotní škole. Máme v mate malou školku a máme velkou školu. A povyprávím vám to příběhem. Kdo z vás se učí hrát na nějaký hudební nástroj? A na jaký? Tak vezmeme to z kraje. Na klavír. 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 Jenom klavíry? Kdo se učí na nějaký jiný než na klavír? Klavíry. Sami klavíristé. Takže... Na kytaru. Na kytaru. Kytara. Kytara. Takže doprovázení při bohoslužba zajištěno. Do budoucna. A můj příběh je takový velice zajímavý a poučný. V jednom italském městě, víte, kde je Itálie? To je na jihu Evropy, tam je teplo, roste tam hodně ovoce, no a to už jsou teplejší kraje. A Italové jsou takový temperamentní, oni jsou takový velice živí. Jak v řeči, tak prostě v pohybu, tak v činech. A v jednom italském městě někdo žebral. Víte, kdo to je žebrak? To je člověk, který prosí o peníze na ulici. Někdy stojí, říká, někdy působí dojme možná schválně, že je velice jakoby nemocný a velice prostě na tom špatně. A ten nažebrak hra na housle. Ale asi to moc neuměl. Prostě těch peněz mu lidé dávali velice málo. A šel kolem člověk, kterého nějak ten žebrak něčím prostě zaujal. Přišel k němu a říkal, půjč mi ty housle. Ten žebrak mu to půjčil. A on na ty housle začal hrát. Nádherně, krásně. Lidé se zastavovali první, potom jakoby ten hlouček rostl. Byl to hotový koncert. A lidé přispívali tomu žebrakovi asi nějaký klobouk nebo něco, velké peníze. Protože ten koncert se jim velice líbil. A možná si mysleli, že prostě ty peníze neprosí ten žebrak, ale ten, který hraje na ty housle. Možná si to mysleli tak. A ten žebrak vybral hodně peněz. A víte, kdo byl ten člověk, kterému půjčil ty housle? To byl, má se za to, nejlepší virtuos všech dob na housle. To byl Ital taky, Niccolò Paganini. To byl člověk, který byl tak geniální, že někdo mu před nějakým koncertem nařízl struny housle. A housle mají 4 struny. 3 mu praskly a G-čko pouze zůstalo. On byl tak geniální, že ten koncert dohrál na tu jednu strunu. On to dohrál. Bez snížení kvality. To byl prostě genius. Má se za to, že to byl nejgeniálnější houslista všech dob. A víte, jaké je poučení? I my jsme dostali obrazně řečeno housle. Nebo nějaký hudební nástroj. A ty housle můžeme používat různě. Můžeme na ně hrát sami. Nebude to moc valné, ale tak můžeme. A můžeme ty housle půjčit Panu Bohu. Víte, co to je půjčit housle Panu Bohu? Kdo z vás to ví? To je, že dovolíme, aby Pán Bůh s náma dělal, co on uzná za vhodné. Dáme mu, se říká někdy, kormidlo života. To znamená, dovolíme Pánu Bohu, aby nás používal a s náma si dělal, co on uzná za vhodné. On nás stvoří a on ví, jaké dary nám dal. On ví, k čemu se hodíme.
On ví, on má s náma určitý plán. Přesný plán. A když mu to umožníme, tak prožijeme Boží moc v životě. Na ty housle budeme hrát velice hezky, protože Pán Bůh bude hrát na naše housle. Dáme se mu k dispozici, říkáme. A já přeji vám, menším i větším, abyste se Pánu Bohu dali úplně k dispozici, aby s váma mohl dělat, co on uzná za vhodné, protože to je pro nás to nejlepší, co se může stát. Protože Pán Bůh na ty naše housle bude hrát, jak nejlépe to vůbec lze. A to vám moc, moc přeji. Doma, ve škole, aby vás Pán Bůh mohl používat, kde uzná za vhodné. On. A nyní si můžete sednout ke svým rodičům.